Ahoj, zdravím vás. Dnes si s vámi chci vyložit karty. Vůbec nevím téma, nevím, co nás čeká, ale o to si myslím, že to bude kouzelnější možná, nebo se necháme překvapit a uvidíme, co nám dneska přinesou. Jenom čistím karty a prostor Palo Santem, jelikož jsem karty už hrozně dlouho nevykládala a o to více těším. Myslím si, že to bude super. Dneska tady mám tarot světla a stínu a mám tu i oraklové karty světla, takže je to všechno vlastně, i náhodou teď si všímá, že to je o světle a stínu, takže možná co nám víc může přinést světlo do života, nebo na co si víc posvítit. Mrkneme na to, začneme orákulem. Já chci jenom pořádně zamíchat, protože chudinky už nebyly dlouho zamíchaný, tak ať se trošku provětraj. No, nechce se jim. Dobře. Já vidím. Tak. Takže máte hezký večer, nebo ráno, kdykoliv se koukáte. Tak, mrknem. Mrknu, jak to vidíte. Jo, asi dobře. Tak, jako první hned tady cítím hodně ženský energie a to je pro všechny, ženy, muže, kdokoliv. Všichni ženskou energii máme. A na mě tady hodně dýchá energie zpomalení. Zpomalení a ujištění se. Ujištění se čeho? Ujištění se v tom, co chceme. Zeptat se sami sebe otázku. Je tohle, co opravdu chci? Dává mi to smysl? To je ta prvotní jako energie, kterou tady hodně cítím. Podíváme se na každou kartu individuálně, ať to nějak prostě poskládáme dohromady a vidíme, co tady je za zprávu. Tak, jako první tady máme tuhle kartu, což je sesterství růže. A tahle karta hovoří o vlastně ponoření se, dejme tomu, nebo věnování se něčemu, co nás učí, co nás posouvá víc do té hloubky, jestli to dává smysl. Já nechci mluvit jako moc krypticky, chci právě to nechat jakoby na povrchu, tak aby to bylo uchopitelný. Prostě se věnovat tomu, co nás posouvá dopředu. Mně tady prostě přichází myšlenka toho, nemá cenu pořád jakoby věnovat pozornost tomu, co bylo a co nás zabrzdilo. Spíš naopak věnovat pozornost tomu, co nás může posunout dál. Takže často mě tady to hodně rezonuje. To, co nám třeba nějakým stylem zpomalilo náš proces, nebo co nám nevyšlo, co nám nehrálo úplně jakoby do noty, nebo co nám nevyšlo prostě na té naší cestě, to využít jako ten odrazový můstek. Takže možná se zamysleme nad tím, kam dáváme tu naší pozornost a jestli ji až příliš nevěnujeme tomu, co nám nevyšlo. Takže například prostě jsme chtěli se odstěhovat, nebo jsme chtěli prostě nějakou novou práci a ta by byla super, ale nevyšlo nám to. A tak se jenom podívat na to, co nám v té práci, nebo v tom bydlení, nebo v tom partnerství, co nám tam jako sedělo, co by se nám v tom líbilo, co bylo to, proč jsme to chtěli. A to, že to nevyšlo, neznamená, že nám to někdy nemůže vyjít, že jako to je konečná. Právě naopak, vzít ty věci, které nám se líbily, které nám vyhovovaly a pro ty si dál jít, jak je můžu dál objevit ve svém životě, jak tomu třeba můžu přidat, jo? Třeba například, když nám věci nevyjdou v našem životě, tak to je proto, že je to nedostatečný pro to, co my si zasloužíme. My si třeba zasloužíme ještě víc, proto nám to nevyšlo, protože na nás čeká ještě něco většího, něco lepšího, něco, co nám sedí ještě víc, ale my to v tu chvíli úplně nevidíme, protože máme naše srdce nastavené na něco, co v tu chvíli prostě chceme. Jo? Jestli to dává smysl. Takže soustředit se na to, co nás může posunout dopředu a ne se nechat pořád jakoby v myšlenkách obklopovat tím, co by mohlo být nebo co mohlo být a to, co nám třeba úplně nevyšlo, protože všechno se děje z nějakého důvodu. Druhá karta je náš vnitřní chrám, proto mi tam dechlo to zpomalení, takže vlastně ta soustředěnost se sám na sebe a znova tady je vlastně zpráva. Nalaďme se na portál našeho srdce. Zase by to nebylo úplně kryptický, ale prostě mi tam pořád přichází ta otázka, co opravdu chci, jo, jako jak to chci, jak chci, aby to vypadalo. Jestli mi tohle sedí, jestli mi to dává smysl.
tam prostě soustředit tu pozornost. To je jako vlastně ve své podstatě úplně jednoduchá rada, nebo jako jednoduchá zpráva. Prostě se soustřeď na to, co ty chceš. A zeptej se otázku, je tohle, co opravdu chci. Takže ať už máte před sebou nějaké rozhodnutí, nebo děláte něco v tu chvíli, zkuste se pozastavit a dát si prostě tu minutu na to zeptat, chci tohle opravdu, dává mi to smysl. Je to vlastně na frekvenci mého srdce, když máme tady tu zprávu tady z té karty, jo? Tady třetí karta je vlastně dvojitá mise. A ta dvojitá mise pro mě je vlastně o tom fyzickým, ale o tom spirituálním zároveň. Takže to, co vidím ve své mysli, to taky budu držet ve své dlani. Takže proto je tady ta zpráva o tom, aby jsme se soustředili na to, co opravdu chceme a aby jsme se pořád nevraceli do toho, co mohlo být a nevyšlo. Protože tím vlastně brzdíme sami sebe od toho, aby jsme dosáhli toho, co chceme. Jo, ono je to takový jako paradox, protože to je vlastně naší lidský nátuře asi, aby jsme třeba byli smutní, nebo aby nás trápilo to, co jsme třeba mohli mít a nedostali jsme. A je to normální tady ty emoce cítit, ale je tam určitě nějaký časový limit, jo? Aby jsme se nenechali prostě pořád stahovat do toho, co mohlo být, ale naopak, aby jsme zase převzali zpátky tu kontrolu nad tím vlastním životem, zvědomili si, že život si tvoříme my a proto, když chceme něco pozitivního, tak tam zkusit dát to, co bychom chtěli, jestli to je opravdu v naladění na to naše srdce a realisticky, jak toho můžeme dosáhnout. Proto ta dvojitá mise. Spirituálně, ale i v tom fyzickém světě. Jo, dle našich možností. Nemá cenu se do něčeho cpát, na co třeba v tuhle chvíli nemáme tu sílu, nebo na co nemáme ty možnosti. To neznamená, že to nikdy nebudeme mít, ale třeba ještě teďko není to správné načasování. A tak to brát prostě krok po kroku. Jo. Čtvrtá karta je tu karta ochrana. Znova je to o zavolání si zpátky své síly. Je to vlastně při zatmění měsíce. Tato karta jsou to vlastně ženy v takovém jakoby ochranném kruhu, dejme tomu. A jestli si všimnete, jak oni mají ty ruce. Jsou to takový ty ruce, co říkají jako ne. Jo, prostě ne. Tohle přesto prostě ten vlak nejede. Proto je tady možná zase nějaký aspekt toho rozhodnutí, rozhoupání se k něčemu, ubránění se před venkovníma jako sílama. To nemusí být ani žádná spirituální síla, to může být jen nějaký vlivy prostě ostatních lidí nebo zpráv, nebo já nevím, jo, prostě něco, co vám nesedí. Proto je v tuhle chvíli hrozně důležitý se naladit sami na sebe. A opravdu se ty otázky sám sebe ptát. Co chci, kdo jsem, kam jdu, co dělám, proč to dělám, jak to dělám. A tohle se mi jako osvědčilo v osobním životě. To neznamená, že to jako mám hodně, že to mám zpracovaný na 100%, samozřejmě, že ne, jsem jenom člověk, ale často, když potom přijdou právě nějaký ty venkovní vlivy, který nám úplně nerezonují s tím naším vnitřním nastavení, ale my to v sobě máme srovnaný, že víme, co chceme, víme, kdo jsme, víme, kam jdeme, za čím si jdeme, proč tam jdeme, jo? Proč nám to dává smysl, tak nějaký tady ty venkovní síly nemají moc vliv. Třeba jenom na chvilku, nějak nás to třeba jako rozkolísá, ale my se hodně rychle vracíme zpátky zase k tomu, kdo jsme a co nám dává smysl. Co je ta naše vlastně mise, protože je tady nějaká dvojitá mise a každý nějakou tu misi máme v našem životě, každý máme nějaký chtíče a něco, čeho chceme dosáhnout. Takže to mi tady hodně sedí, mě to dává smysl a třeba i vám. Tak, je tu karta hvězdné matky, za páté, 5, vysoký manifestační číslo pro mě a stabilita. Tahle karta vždycky nese otázku, jak můžete sami sobě být matkou. A já jsem teďko viděla docela zajímavý video na Instagramu, taky to byla nějaká koučka nebo někdo. A to byla vlastně otázka, zeptejte se sami sebe, co vám vaši rodiče v dětství nedali. A tam naleznete spoustu odpovědí. Není to o vinění vašich rodičů, ale je to možná o tom, co chybí vašemu vnitřnímu dítěti, protože naše vnitřní dítě je takovej ten náš idealista, takovej ten pomocníček k tomu, aby jsme si plnili ty naše sny, protože děti nemají moc nějaký jako zábrany, pokud samozřejmě nejsou k tomu vedení, že ty to neumíš,
tohle nedělej, nebo jo, třeba některý z nás mohli slychat, že jsi hloupá nebo hloupej, ale pokud ty děti nejsou tady k tomu jakoby zmanipulovaný, tak mají hodně otevřený srdce a dělají prostě věci jenom proto, že chtějí a že jim to rezonuje a že jim to dává smysl v tu chvíli a že je to zábava, že je to sranda. No tak možná pro některý z vás je tam i otázka toho, co vám třeba v tom dětství chybilo, nebo naopak, co vás bavilo v tom dětství. A je to znovu k objevení vašich talentů třeba, nebo toho, jo, s čím jste chtěli být, když jste byli malí. A proč si to třeba v tuhle chvíli nedovolujete, nebo proč to není možný. Jo, proč to nejde uskutečnit. Třeba zjistíte, že za A, tak to bychom mohli zase zkusit, že jako to by bylo fakt super. Podívám se na to, třeba to nějak půjde, anebo za B, to už mi jako nesedíte, to je blbost, to mi nedává smysl. V obojích případech je to úplně skvělá informace pro vás, protože vás to může zpátky navést sami k sobě. Tady je velký odraz prostě cesta sám k sobě. Já teďko nevím, v jaký pozici je měsíc a nebudu to tady ani hledat, to už je to asi celkem jedno ale vy, co se zajímáte o pozice měsíce, tak se může stát, že v tuhle chvíli se měsíc bude vracet do nějaký pozice, ve který byl nebo která nám nabízí nějakou pomocnou energii k tomu plnit si naše sny. Kdo to víte, tak určitě napište do komentáře, já budu jedině ráda, protože v tuhle chvíli nevím. Ale každopádně je tu nějaký navedení se zpátky na svou cestu, navedení se zpátky sám k sobě a věnovat pozornost více tomu, co vy chcete. Jak toho můžete dosáhnout. V tuhle chvíli tady nevnímám jakoby úplně energii tohoto dělat, jakože, jak to mám říct, v tuhle chvíli tady vnímám energii toho, že je čas na to se nad tím zamyslet. Srovnat si ty priority, dát si ty myšlenky prostě do nějaký organizace, nějak začít prostě vnímat, co se ve mně děje a nějak prostě se s tím i smířit možná, jo, že prostě jo, tohle jako jo, to mi sedí, to chci. A potom, podle mě, může přijít, možná se na to můžeme podívat v dalším výkladě, chvilka, kdy to začnete uskutečňovat. Jo, kdy začnete opravdu dělat ty praktické kroky, kdy opravdu začnete něco dělat pro to, aby se to stalo, aby se to naplnilo, aby si věci změnily. Ale v tuhle chvíli je čas na to spíš to dávat jako dohromady sami v sobě. Možná to ani jako moc nezdílet s ostatníma, spíš jenom prostě, aby vy jste to pochopili, vy jste tomu nějak porozuměli, abyste věděli, až přijde ten správný čas, co teda máte dělat a hlavně, aby vás nerozhazovaly nějaký ty venkovní vlivy a jakoby názory třeba i ostatních lidí nebo myšlenky, informace a tak dále, jo? Tak a poslední karta tady je vlastně spojení, dejme tomu, nebo je to Great Gathering, to znamená jakoby nějaký setkání, jo, velkolepé setkání, propojení, karta, možná i předání informací a podle mě i jakoby taková ta karta těch puclí, zapadne to prostě do sebe. Což tady je vlastně napsáno. It's all coming together, to znamená všechno se do sebe skládá, všechno to přichází a bude to prostě dávat ten smysl. Intuice, jo, je to o ty intuici, to vnitřní nacítění, takže to tady dává vlastně velký smysl. Vy proto, abyste mohli mít ty intuitivní zprávy, aby vám se mohly odkrýt ty indicie, abyste mohli pochopit, že tohle je informace pro vás, proto, abyste mohli začít uskutečňovat ty svoje sny, abyste mohli začít dělat to, co vás třeba baví, nebo to, co vám dává smysl, abyste mohli změnit věci k tomu, aby vám to nějak prostě benefitovalo, nebo abyste měli nějakou z toho pozitivní energii nebo nějakou pozitivní odezvu, tak je potřeba se na sebe začít více naciťovat. Dát si to v sobě dohromady. Protože pokud nejste na sebe napojení, tak horko těžko potom budete vnímat vlastně svůj vlastní vnitřní hlas. Proto tam jsou potřeba tady ty kroky. A nemusí to trvat dlouho, tohle to může být otázka jakoby jedné chvilky, to se může všechno do sebe spojit jako hned, jo. Může to být takový ten aha moment, že všechno do sebe hned zapadne. Ale každopádně, co vám k tomu může pomoci, je propojit se na sebe, věnovat pozornost tomu, co vám něco přináší, co je produktivní, co potřebuje můj vnitřní chrám, i moje tělo, jo, naslouchat prostě zprávám svého těla, potřebuji třeba odpočinek nebo více aktivity, změnit jídelníček, více pít, a nebo
míň pít, víc pít, já nevím, dát si čaj, víc pít kávy, já nevím, cokoliv, jo, co vaše tělo prostě potřebuje. A to není jenom jako ve venku, ale i vevnitř samozřejmě, jo, takže i hormonálně, co se ve vás jako děje, jakým cyklem si procházíte, jaký myšlenky v sobě máte, pocity, s jakýma lidma se i stýkáte, protože i to vlastně rezonuje tady s tou kartou té ochrany, s těma vlivama a informacema. Naše vlastně mise, co chci, co mi dává smysl, proč to chci dělat, jak to chci třeba dělat a z jakého důvodu. A pro některý z vás tady může být informace o tom vnitřním dítěti. Co vás třeba bavilo jako dítě, nebo co vám třeba v tom dětství chybělo. Kdybyste byl sami sobě rodičem, co byste si dali, tak abyste si pomohli, aby vám to pomohlo na vaší cestě. Tak, já jsem musela na chvilku dát pauzu na video, protože jsem si potřeba zakašlat a možná je to zpráva pro někoho, co se týče krční čakry, komunikace. Možná něco nebylo řečeno, co ještě musí být řečeno. Nedržet to v sobě, ale naopak to dát prostě na povrch a vyklidit to za sebe. Jo? Takže to jsou nějaké naše počáteční zprávy. I pro některý z nás úplně jasný kroky, co dělat, tak, aby jsme prostě dosáhli toho cíle, nebo aby jsme mohli začít dělat ty věci pro sebe, aby se nám začaly plnit třeba i naše sny. Pojďme si objasnit tarotovýma kartama. No. Jo, ještě tohle, dobře. To zajímavé karty. Wow. OK, takže císař, smrt a znovuzrození a ďábel. A na mě tady to zase dýchá jenom jedno slovo naděje. Jo, se to nemusí zdát jako ďábel a smrt, ježišmarja, co to jako je, ale to je pro mě naděje, ta šance. Teď jsem si vzpomněla na písničku Daniela Landa, šance. Já nevím, jak ty slova jdou, ale prostě je to o tom, jakoby co kdyby. Jo, možná právě tady v té pozici toho, jak jsem říkala, kam soustředíme tu naší mysl, jestli pořád jsme v tom jakoby semknutí toho, co nevyšlo a jak to mohlo být úžasný a prostě co jsme udělali špatně, tak si naopak říct, jo, co kdyby prostě to mohlo být ještě lepší, jo, co kdyby, nebo co když tohle nevyšlo, protože to bude ještě lepší. Prostě šance mi tady chodí zpráva. Jsme ta znovuzrození, no tak to mluví prostě samo za sebe, jako jo, něco se musí skončit tak, aby něco nového mohlo začít, ale často ta smrt není příjemná, že jo. Není příjemný, když se nám věci nevydaří, nebo když to nevyjde podle nás, ale připomínejte si, že štěstina je na vaší straně prostě. Štěstí je na vaší straně a všechno vám vždycky musí vyjít tak, jak vy to máte nastavený. Takže proto je možná nutný začít přenastavovat sami sebe. Kam věnujete pozornost, v jakém jste naladění, jestli jste naladění na úspěch, jestli jste naladění na to, že prostě věci vám vycházejí, že vy si to zasloužíte, jo? Nebo jestli jste naladěni na to, že prostě všechno je v háji a jako bude to všechno blbý a prostě to nevyjde. Tady je spoustu věcí, na co se soustředit a jak si to zdůvodnit a každý musí sám za sebe. Dvě karty, které vypadly hned tady potom, což je úplně nádherný, dvojka pohárů, spřízněný duše a ESO poháru, je to naplnění toho srdce. Jo, to je ten pohár prostě té lásky, toho úspěchu, toho, po čem opravdu toužíme. Spřízněná duše může být i vztah, může to být i někdo, do nás třeba navede, nebo já tady zase vnímám jenom spřízněná duše sám se sebou. Můžete si všimnout barev těch rukou, jedna je tmavší, jedna je světlejší. A tohle může být zase ta naše světelná a stinná stránka. Smířit, spřízněná, smířená duše, smířit se s tím, kdo opravdu jsme. Jo, prostě neskrývat se před sebou, neskrývat svou pravou tvář, neskrývat to, po čem toužíme a co nám dává smysl a kam nás ta cesta vede a prostě to, co opravdu chceme. Ale být spokojení s tím, kdo jsme v tuhle chvíli, smířit se s tím a využít toho na maximum. Využít toho, co teď v tuhle chvíli umíme, ty možnosti, které máme a prostě s tím začít pracovat.
Bude se to zlepšovat, protože pokud budeme chtít, tak si proto půjdeme a budeme dělat ty pokroky a budeme dělat ty změny, tak, aby se nám ten život zlepšoval pořád a stále. Ale je potřeba začít prostě důvěřovat sám sobě a vidět se jako nejlepší přítel sám sobě, že my jsme ten, koho opravdu potřebujeme. Proto musíme začít věnovat pozornost našim myšlenkám, tomu, co cítíme, co vnímáme. Jo, nenechat se prostě strhávat do toho, co nám říkají ostatní, nebo co si myslíme, že si o nás lidi myslí. Hlavní je vědět, kdo my opravdu jsme, jaký máme priority a za čím si stojíme. A pokud přijde cokoliv, jo, například karta ďábla, podle mě není negativní karta, to je jenom karta, která přináší informaci v tom, že věci nemusí vždy být tak, jak se zdají, ale může se pod tím i skrývat někdo, kdo třeba chce manipulovat, kdo nám chce rozhodit ten náš vnitřní klid. Kdo nám chce vlastně rozhodit to naše vnitřní já, to pochopení sám o sobě. Ale čím víc si budeme utvrzovat, že víme, kdo jsme, za čím si stojíme a proč to děláme, tak tím míň potom ty vnější vlivy mají možnost nás afektovat, nás rozhodit, nás manipulovat, mít na nás prostě nějaký vliv nebo odraz. Jo? Jak se sebou začít pracovat, nebo jak tady to dělat, to je hodně zdlouhavý téma a určitě jako se na to můžeme podívat v nějakém dalším videu, ale protože těch možností je opravdu jako nekonečno a proto je tak kouzelný, protože vlastně ve své podstatě cokoliv, co budeme dělat, je správně. Hlavně, že nám to bude vyhovovat. Takže třeba můžete fakt zjistit, že jako úplně jednoduše dát si vanu je pro vás to odreagování a napojení se sebou. Nebo naopak jít zaběhat je pro vás odreagování. Kouknout se na televizi je pro vás to odreagování. Hlavně, že budete mít prostor na to se odreagovat a otevřít sami sobě, sami sobě. Jo? Tak, abyste se mohli vnímat. A pokud jste to ještě nikdy nedělali, že jste vnímali svoje myšlenky nebo jste se sebou nějak pracovali, tak začněte zjemna, nervěte to tam, nemějte potřebu jako to hrozně rychle pochopit nebo s tím jako hrozně rychle pracovat, ale opravdu tomu dejte ten volný průběh. Už jenom to, že se rozhodnete proto, že chcete věci udělat jinak nebo že byste se chtěli začít vnímat z jiné stránky, víc se sami sobě otevřít, už to má nějaký vliv, už to bude mít nějaký výsledek. Takže nacíťte se na sebe, zeptejte se otázkou, opravdu prostě otevřeně, jo, nesnažte se to vymyslet, prostě co musím udělat pro to, aby jsem se sám víc otevřel, sám sobě víc otevřel. To, co vám tam přišlo, tak to prostě zkuste a uvidíte, kam vás to povede. Není to prostě potřeba jak hrotit a jako tady začít vymýšlet a mít to hrozně jako všechno v cajku, prostě to berte jednoduše, berte to hrou, berte to tak, že čím uvolněnější to je, s tou větší lehkostí ty výsledky budou přicházet. Jo? Takže takhle to vidím asi já. Nebo asi. Takhle to vidím já. Jo. Když budete chtít, tak mi dejte vědět v komentářích. Vy, kdo nebudete souhlasit s výkladem, tak OK. Vy, co souhlasíte, OK, super. No a mějte se hezky a třeba se uvidíme zase u nějakého dalšího videa. Čau!